V zákulisí olympiády dětí a mládeží to žije a samozřejmě fanoušci hodně intenzivně sledovali také oštěpařskou soutěž mladších žáků, která byla hodně zajímavá. Ondřej Šípek do ní vstupoval z pozice letošní žákovské dvojky v té kategorii do 14 let a dá se říct, že celkem potvrzoval výkony, které v letošní sezóně předváděl, i když asi očekával možná i více. Nejdelší pokus, který předvedl v závodě, měřil 37 metrů 86 cm, to byla 4. série pokusů a tenhle výkon mu nakonec stačil na celkovou 3. příčku. Osobák z letošní sezony ještě o kousek lepší, 39,29. Tady byla letošní jednička Václav Plaček, závodník z Jablonce nad Nisou, který určitě měl vysoké ambice. V letošní sezóně se dostal už i přes hranici 40 metrů a posunul si tak své osobní statistiky. Ale v Budějovicích přece jenom mu to tolik nešlo. Nejlépe si vedl ve 4. hodu 38 metrů a 59 cm a to nakonec celkem překvapivě na vítězství nestačilo, protože v tom finále se objevila jedna velká kometa celého měření sil a tou kometou byl Richard Kvíčela, reprezentant Moravskoslezského kraje. Mladík, který vstupoval v letošních tabulkách z místa číslo 10, ale potom předvedl ve finále sérii fenomenálních výkonů. Ve všech 6 sériích by si býval vylepšil osobní rekord. Ten nejdelší hod nakonec měřil 42 metrů a 27 cm. Je to nejdelší hod letošní sezony v České republice v této věkové kategorii. A Richard Kvíčela v životním závodě, bedni, na který asi jen tak nezapomene, si nakonec dosáhl až na tu nejvyšší příčku na zlatou medaili z olympiády dětí a mládeže.